Vyprávění osmé. Jak přijel na Camelot pan Lancelot z jezera, o jeho pohnutém mládí i jak se stal rytířem kruhového stolu. Prosba pany Linety o pasování krásnoručka. Cesta za červeným rytířem. Jak se hofmistr Kaj poučil, pan Lancelot pochválil svého žáka a Lineta ztratila píchu. Krásnoručku v boji na život a na smrt. Brzy potom však přijel na hrad jezdec, jehož sláva měla v budoucnu předčít slávu pana Gawaina i všech ostatních rytířů kruhového stolu. Ten chlapík se zdál urostlý na líné, jeho tvář byla mužná a osmahlá, ač nebyl jistě starší než pan Gawain. Když ho král Artuš vítal, jako by mu jeho obličej stále někoho připomínal. Zeptal se tedy, podle odění vidím, že přijíždíš zdaleka. Jak ti říkají a kde leží tvůj domov? Mé jméno je Lancelot z jezera, králi. To ti ale těžko něco poví. Snad si lépe vzpomeneš na mého otce, krále Bana z Benviku. Jak by ne, zvolal Artuš. Vždyť jeho a Borsovou zásluhou jsme vyhráli bitvu v Bedegrainském lese. Pověz, co otec dělá, jak to, že jsem o něm tak dlouho neslyšel? Už je po smrti, odpověděl Lancelot smutně. Zatímco otec a strýc pomáhali tobě, jejich nepřítel král Claudas vytáhl s velkým vojskem do naší země a zle ji pustošil. Oblehl dokonce pevný hrad Trébes, za jehož zdmi jsme se ukrývali s matkou. Když se otec vrátil, zaútočil hned na obléhající, ale síla Claudových zbrojenců byla taková, že sotva se probil k nám do hradu, hned se znovu kruh nepřátel kolem uzavřel. To bylo zlé, poněvadž nás chtěli vyhladovět a jistě by se jim to po nějaké době podařilo. Proto také otce napadlo, že se musí z hradu potají dostat a jet zase za tebou, králi, abys mu tentokrát pomohl v boji ty. Předal tedy velení svému hofmistrovi a v noci za tmy s matkou i se mnou potají vyšel z hradu. Podařilo se nám bez nesnází projít obklíčením a ráno, když se objevilo slunce, už jsme odpočívali na břehu jezera. Právě v tu chvíli se to stalo. Otec pohlédl zpátky ke hradu, ale místo věží a hradeb spatřil jen trosky a plameny a dým. Teprve později se zjistilo, že zrádný hofmistr otevřel nepřátelům bránu a ti hrad zapálili. Otce při tom hrůzném pohledu opustili smysly a padl bez dechu na zem. Nešťastná matka se k němu hned vrhla, ale přivést k životu se jí ho už nepodařilo. Já zatím seděl opodál u jezera a poněvadž mě matka odehnala, pozoroval jsem hladinu. Pak najednou, považ králi, voda se rozestoupila a z jezera se ke mně blížila krásná víla. Než jsem se nadál, vzala mě za ruku a odvedla do svého zámku pod vodou. Až donedávna se tam o mne starala, jak nejlépe mohla. A teď mě posílá za tebou, abych se stal rytířem kruhového stolu. Prý i tobě kdysi pomohla. Jak by ne, dobře o jezerní paně vím, přitakal Artuš. Především ale pro památku tvého otce bych si přál, aby se ti na Camelotu líbilo. S těmi slovy pak nového hosta objal. Nejen král Artuš i ostatní rytíři vlídně přijali Lancelota mezi sebe. A když se ukázalo, že předčí všechny panoše v šermu, lovu, sokolnictví i v šachové hře, rozhodl se ho král Artuš o Velikonocích pasovat na rytíře. Nakonec byl pořádán turnaj a v něm se pan Lancelot vyznamenal. Zasadil nejvíc ran ostatním rytířům, kopím i mečem, nejdéle vydržel v sedle a nikdo jiný nezvedl hledí přílby později než on. Sama královna Genévra pak vítězi předala cenu. První z 9 démantů, které Artuš nalezl v korunce neznámého mrtvého rytíře na jedné ze svých výprav. Proto také bylo klání nazváno
démantovým turnajem a mělo být pořádáno každoročně po dobu 9 let. A tehdy přijíma je z rukou královny drahokam a dívaje se do její líbezné tváře, si pan Lancelot potají umínil, že musí zvítězit na všech 9 turnajích a že nikomu jinému než Genévře ty démanty nedaruje. Nejen však Lancelot, i Krásnoruček, který dosud sloužil v hradní kuchyni, se měl toho roku stát rytířem a navíc prožít nevídané dobrodružství. Mládenec se nevyhýbal žádné těžké práci, přesto však jej hofmistr Káje sužoval, jak nejvíc mohl. Nebýt pana Gawaina a zvláště pana Lancelota, snad by se ani dosyta nenajedl. Lancelot totiž nakonec hofmistrovi řekl, ten chlapec jistě není, za či jej považuješ, pane, na tvém místě bych se měl na pozoru, aby ti všechny ty hrubosti neodplatil. Nech na hlavě, rytíři, jak by mi obyčejný kuchtík mohl něco odplácet, smál se hofmistr, leda snad těstem vzít do ruky opravdovou zbraně nedokáže. Od té doby cvičil pan Lancelot potají Krásnoručka, kdy k tomu byla příležitost, a jen se těšil, až se s ním utká i nafoukaný hofmistr. Právě o prvním svátečním dnu před obědem přijela na nádvoří pana. Seskočila z koně a rovnou zamířila do hodovní síně ke kruhovému stolu. Tam poklekla před Artušem a řekla, prosím o pomoc pro svou sestru, paní Lyonnaise, králi. Červený rytíř spustošil její statky a teď oblehá s vojskem i hrad za to, že si ho nechce vzít za manžela. Rychle tam pošli některého udatného rytíře, než bude pozdě. A jaké je tvé jméno, urozená pano? Zeptal se král. Lineta, odpověděla dívka, ale než mohla v řeči pokračovat, ozval se hřmot z hradní kuchyně a kde se vzal, tu se vzal, stál před Artušem Krásnoruček. Prosím, abys mě vyslechl, králi, a splnil slib, co si mi dal před rokem. Pasuj mě, prosím, na rytíře a pošli mě s panou Linetou za její sestrou, požádal udýchaně, ohlížeje se ke kuchyni, odkud vycházel právě hofmistr a rozkřikl se, zpátky, kuchtíku, tady nemáš co pohledávat. Jen ho nech, bratříčku, asi dobře ví, co tu dělá, okřikl pana Káje král a znovu se obrátil ke Krásnoručkovi. Obě přání ti splním na místě, prozradíš-li svoje skutečné jméno. Jsem Gareth, nejmladší bratr pana Gawaina, odpověděl mládenec, a hned si vedle sourozence stoupl, aby každý viděl, jak jsou si podobní. Poté král Artuš Krásnoručka pasoval, třeba že hofmistr bručel něco uraženě pod vousy. Když se pak naobědvali, vyjel novopečený rytíř za panou Linetou z brány. Nejen však hofmistr, i urozená pana, kterou doprovázel, ohrnovala nad Krásnoručkem nos. Ani se ke mně nepřibližuj, syre, kuchtíku, nesnáším pachy z kuchyně, dala se slyšet hned pod hradem. To mi dal král na pomoc podařeného rytíře. A tak řídila Lineta svého koníka se zdviženým nosem dál, ani se neohlédla. Jeli zrovna jakýmsi širokým údolím, když z dálky uviděli osamělého jezdce ve stříbřité zbroji na vysokém bělouši. Rytíř měl zakryté hledí a hned vyzval Krásnoručka na souboj, aniž mu prozradil jméno. Lineta se domnívala, že její průvodce dlouho v sedle přiklání s neznámým jezdcem nepobude, ale mládenec se držel jako starý harcovník a neustoupil ani o krok. Snad hodinu či dvě trval boj. Zvonili meče, praskali štíty. Vítěze ani poraženého však nebylo. Až rytíř na bělouši odkryl hledí a zasmál se. Dost už, pane Garete, šetři si síly k boji s červeným rytířem. Musím jen říci, že jsem s uměním nového rytíře kruhového stolu víc než spokojen. Pan Lancelot, vykřikla v té chvíli Lineta. Je možné, že nejlepší bojovník skřížil meč s kuchtíkem? S žádným kuchtíkem,
odpověděl Lancelot, neboť to byl opravdu on, s nejmladším synem orknejského krále a bratrem pana Gawaina. Je tedy pro vás i vaši sestru ctí, že vám jede na pomoc. To si, urozená pano, pamatujte. S těmi slovy otočil rytíř koně a také Krásnoruček s Linetou se vydali na další cestu. Tentokrát už vedle sebe. A dívka se co chvíli hryzla do rtů, že mládence tak urážela. Ještě v dopoledních hodinách projeli krásným dubovým lesem a potom se rytíři naskytla nezvyklá podívaná. Na dubech tu viselo 40 oběšenců. Když přijel blíž, mohl číst: zatrup a budeš viset jako ostatní. V mládenci se spěnila krev. Zacházet s nepřáteli jako se sprostými zločinci a zadul na roh tak prudce a silně, že mu hradní bašty odpověděly několikerou ozvěnou. V ležení i na hradě ustal najednou veškerý ruch a každý na Krásnoručka zvědavě pohlížel. V jednom hradním okně se dokonce objevila krásná paní a zamávala bílým šátkem. Paní Lyonnaise se Garetovi zdála krásnou jako vycházející slunce a ještě by na ní očarován hleděl drahnou dobu nebýt červeného rytíře. Ten totiž právě vyjel v krvavě rudé zbroji na ryzáku se šarlatovou čabrakou našemu hrdinovi v ústrety. Krásnoruček si vůči němu v té chvíli připadal jako trpaslík, ale kopí zapřel pevně. Potom se co nejrychleji proti obávanému nepříteli rozjel. Nikdo z diváků ani nehlesl. Každou vteřinkou se soupeři přibližují k sobě jako železné laviny, až se srazí drtivou silou. Obě kopí se lámou, v obou štítech po nich zejí hluboko rány. Přichází řada na meče a Krásnoruček dobře ví, že tentokrát půjde o život a ne o zábavu, jak tomu bylo předtím. Červený rytíř chce mládence zdolat co nejdříve. Bodá, seká, jeho meč sviští vzduchem jako lopata větrného mlýna. Krásnoruček však obratně uhýbá, jen málo která z těch ran ho zasáhne. Snaží se také, aby nezůstal protivníku nic dlužen a několikrát ho bodne. Červený rytíř poznává, že boj nebude snadný, tím ale zuřivěji se bije. V jedné chvíli zabodne meč do soupeřova štítu tak, že ho nemůže vyprostit. Teď by mohl Krásnoruček